Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska je pátek, kolikátýho? 20. května a já jsem se rozhodla, že zahájím další vlog. Přišla jsem před chvílí z práce, je nějakých 6:45. Už jsem tady doma taková jako vyletněná, protože jak venku je kolik 29 stupňů a my máme malej byt, 2 kákáčko, tak je tu fakt dobrá sauna. To je docela slušný. No, ale to asi není pro vás nějak jako důležitá informace. Hlavní, co jsem vám chtěla říct, je teda, že vás vítám u dalšího videa. A dneska, co máme teď nejblíž v plánu, je jít si zaběhat. Na což jsem dost zvědavá, protože opravdu v těchto vedrech ten běh bude asi lahůdka. Na druhou stranu si říkám, je potřeba trénovat ve všech podmínkách, že jo? Takže zase to bude taková správná výzva, no. Takže to si teďka půjdeme zaběhat, pak už si budeme dělat véču, plus teda mi přišel balíček, o který jsem se s váma chtěla podělit, protože je to kosmetika, kterou jsem teď objevila díky kamarádce a zatím mi to přijde hrozně super. Tohle vlastně je už druhá objednávka, co jsem si od nich objednala, tak jsem si říkala, že bych mohla udělat takovej malej unboxing. Tak balíček jsem si tady otevřela a jdu vám to jenom v rychlosti ukázat. Říkala jsem si, že bych mohla začít tím, co už od téhletý značky mám. A to je jednak denní a noční krém. Prosím vás, ještě jako bych měla říct, ono asi by nikoho nenapadlo s mým počtem odběratelů, že je to spolupráce, jo? Ale fakt to není žádná spolupráce, je to jenom, že mi tuhle značku doporučila kamarádka, že to používá už asi rok a je hrozně spokojená. A co je na tom super, že to je česká značka, je netestovaná na zvířatech a je přírodní a je veganská, takže prostě win, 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 win. No a co tady teda mám? Jak jsem říkala, denní krém a k tomu noční, takže tuhle tu dvojku. No a potom, co je za mě úplně jako mega super, tak je tahle ta obličejová mycí pěna. Zase zaostříme. Evidentně můj foťák není úplně na tohleto uspůsobený. Takže tyhle ty tři produkty. No a teďka vám ukážu, co jsem si pořídila dál. Jednak tu obličejovou mycí pěnu, takhle dva sáčky na doplnění. To mi přijde taky docela fajn, i když jako přemýšlím, nakolik je to vlastně lepší si objednat v plastovém sáčku doplňovačky, než přímo znova tu lahvičku, ale jako je pravda, že na gramáž toho plastu určitě tohle to vyjde líp, takže jsem si objednala takhle dva balíčky na doplnění. To je jedna věc, nebo respektive dvě, ale jedna. Potom, co tady máme dále? Jo, říkala jsem si, že od nich zkusím i tonizační vodu. To je vlastně alternativa k takovým těm květinovým vodám od Purity Vision a podobně. Takže to mi přišlo fajn na vyzkoušení. Tak, další, co jsem neodolala, tak je opalovací tělové mléko, protože přece jenom i teď, jak budeme hodně na zahradě a venku a přichází léto, tak jsem stejně nějaký poopalovák chtěla objednat, takže to se rovnou hodilo, vzala jsem zase od tady té značky. No a potom něco, co jsem ještě nikdy neskoušela používat, a to je koniaková houbička. Já vím, že je to hrozný trend, hrozně to frčí, a mělo by to být fajn na aknózní pleť, což je přesně něco, co mě trápí. No ale jsem na to hodně, hodně zvědavá. Dejte mi vědět schválně, jestli to někdo používáte, jestli to stojí za to, nebo to nestojí za to. Já uvidím, když tak vám pak dám jako update, co si o tom myslím. Tak tohle bude takový nový experiment. A poslední, co jsem vám chtěla ukázat, co tady v balíčku mám, tak je to šampon na podporu růstu vlasů. Jsem na to sama zvědavá, protože já doteď jsem používala šampony od Urtekramu, ale říkala jsem si, proč nevyzkoušet i od Lobej, když to nabízej a stejně dělám objednávku, tak jsem rovnou vzala jeden tam. A pak ještě takovou klasiku tělový mlíko, klasický, ne poopalovací, ale jenom v obyč tělový mlíko. No, takže to by byl balíček, takový malý unboxing a opravdu musím říct, že zatím, co tu kosmetiku používám, tak mi to moc vyhovuje, není to úplně dlouho, mám jí podle mě měsíc, měsíc a půl vlastně ty krémy, ale zatím mi to přijde hrozně fajn, tak jsem si říkala, že rovnou odtamtud doobjednám další balíček. Takže tak, no a teďka už se jdu převlíknout do sportovního a jdem si zaběhat.
jsme zpátky, vypadám ještě víc použitě než na záběru před chvílí, jsem taková správně červená, jak jsme běželi v tom vedru. Zvolili jsme takovou taktiku indiánského běhu, protože to fakt nešlo, takže máme za sebou necelých kolik? 6 a kousek kiláčku za stempem. Já už jsem hodně dobře použitá za stempem. Stempem 7 minut na kilák, což je jakoby dost pomalý, ale opravdu v tomhle počasí myslím, že ještě je jako vůbec dobře, že jsme to nějak dali. No, takže to by bylo, co se týká reportu našeho sportu dnešního. No a já se jdu pustit do večeře a v plánu jsou těstoviny se smetanovou omáčkou a špenátem a k tomu tyhle ty alá kuřecí kousky, které jsme měli v mrazáku. A výsledek vypadá takhle. To už jsme dlouho neměli, dali jsme si k tomu celozrnné těstoviny a jdem se do toho pustit. Jako chápete tu bouřku? Tak jo, už to přišlo i k nám. Mordor v Praze. Pustý teda. Tamhle to ještě čeká. Země se stal meteokanál. Sobota ráno, my úspěšně vyrážíme na brunch. Měli jsme takovou krizovku ohledně toho, jak rychle se vypravit a nevypravit, ale asi to nebudu rozvádět, viď? Kdo blokuje koupelnu? Kdo blokuje, přesně, kdo blokuje koupelnu a pak se stěžuje na to, že mě to moc dlouho trvá, no. Těžký. Každopádně úspěšně jsme vyrazili, není ani tak hrozný čas, je nějakých kolik? Necelých 9:30? Jo. A jedeme do Palo Verde na brunch. Brunch máme za sebou, dávali jsme si já cizrnovou omeletu s kimči. Ondra ten si dával klasiku tofíčka, viď, jak ti to chutnalo? Výborný. Moje taky bylo skvělý. No a teďka razíme dál, nedávali jsme tam žádný desert, ale místo toho jdem na zmrzku do Crème de la Crème tady na Národní. Mám dvě zmrzliny, ne teda Ondrova. Ondra tady má kokosovo-višňovou a kampáry s pomerančem a já mám pistáciovku a prosecco. Ale bylo strašně těžké si vybrat, co si dáme, protože takovej příchutí jako pecka. Výborný. My tu jedem retro písničky holky z naší školky. Moje Delenka a Polenka. I takové songy se u nás občas zpívají. Mohlo to zůstat jako v soukromí? No to prostě už to nevyšlo. Jsme autentický, ne? No každopádně, co jsem chtěla říct, jsme doma, stihli jsme ještě návštěvu u dědy, no a teďka nám Ondra chystá ledový kafíčko. A já jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat květinářství, co mám doma. Takže jednak jsem vám chtěla ukázat ty pivoňky ze zahrady, co jsem si minule nastříhala. Tak už jedna tady vykvetla úplně, tady se otvírá další, ty růžový podle mě budou trochu později. Ale mám radost, v podstatě už to tady mám takhle týden a vypadá to, že to docela dávají a krásně vykvetou. No potom od dědy ze zahrady mi tam nastříhal takhle kosatce, takže ty mám tady ve vázičce. No a potom od Ondry jsem dostala úplně moji nejoblíbenější kytku ze všech, to jsou tulipány. Takovýhle úplně překrásný. A u nich metr. Klasické zátiší bych řekla. Dodatek Ondra si vyžádal, ať vysvětlím, proč je tady metr. Je to z toho důvodu, že včera Ondra měřil naše okna, aby jsme si tam mohli objednat sítě proti hmyzu, protože přece jenom jak jsme kousek od lesa, tak toho hmyzu je tu opravdu hodně a lítá nám to sem. Takže to máme objednaný a během týdne by to snad mělo dorazit. A tady se děje něco úplně skvělého. Ledová kávička. To je asi první, viď, týhle sezóny, co si doma dáváme. A použili jsme na to tamhle Alpro ovesný. Prdě. Ne, promíchalo se mi to. Ne, náhodou, když to drží krásně. Nepromíchalo. Jsi úplně barista.
drobný časový skok, je kolik, 6:30 večer, já jsem si zacvičila. Chtěla jsem vám i něco natočit, ale pak jsem zjistila, jak jsem strašně profi youtuberka, protože se mi vybila baterka ve foťáku, tak jsem si jako na frajerku vytáhla druhou, kterou mám vždycky schovanou jako nabitou na výměnu a že si mi s tím dám nabíjet s tu druhou, takhle to jako točím. Tu jsem dala do foťáku a to taky zablikalo červeně a vyplo se to. Takže evidentně někdy naposled jsem byla líná a když jsem vyndala tu jednu z foťáku, tak jsem to nedala nabíjet. No, co se dá dělat, každopádně teď už je to dobrý, jedna se mi nabila, teď nabíjím i tu druhou, tak už zase můžu natáčet. Každopádně, jak jsem říkala, cvičila jsem, dávala jsem si ruce podle Pamely, břicho podle Péti. Když tak vám ty videa dám do popisku, protože oboje jsou podle mě docela fajn workouty, takhle jako z YouTube, docela rychlý, jako fajn. A teďka my si už děláme večeři a jdu vám ukázat stav v naší kuchyni. Budeme si dělat wrapy, máme poslední dvě tortily, takže ty si naplníme takhle salátem, jak se tomu říká, jo, strouhanou mrkví, pak takhle směsí fazolí a restované cibulky. Ondra ještě takhle do zbytku špak majolky nakrájel chili papričky, co máme, prý je to docela poctivý, takže to bude takový jako pikantní dipík do těch tortil. No a jelikož toho bude docela málo tím, že to jsou jenom dvě tortily, tak ještě k tomu v troubě peču batáty a tempeh. Jo, to bude skvělý. No a děláme to na tady tom toustovači, lomeno grilovači, lomeno vaflovači. Druhá várka, tortila aka panini je ready. Není. Jak to? Ještě bych ji tam nechal chvilku. No tak jo. A tady už je jedna hotová. Prázdný talíř, plný talíř. Je tu neděle a sní snídaně. Udělala jsem takovou tu nominál ječnou kaši v ovesném mlíku. Vevnitř je ještě vanilkový protein, na vrchu konopný semínka. Je to zalitý pekanovým máslem. A dneska jsem si s tím trochu vyhrála, protože jsem nakrájela jablíčko a odestovala ho na másle s javorovým sirupem. Takže to máme takovouhle dobrotu. A máslem samozřejmě myslím rostlinnou ramu, myslím máme. Ne, tak je to Flora, já si tyhle dvě furt pletu, ale já myslím, že Rama taky něco má, nebo mývala takový ty s vlašskýma voříškama a takhle, ale to už jsem dlouho neviděla, no. Ale zas má takovou tu napečení. No nevadí, to je malá vsuvka o rostlinných máslech. No a zdravím vás takhle v neděli i osobně. Asi tušíte, kde jsem. Opět jsme na zahrádce. Takovej upgrade, vzala jsem si sem kšiltovku, protože jsem zjistila, že kombinace zahradních prací a slunečních brýlí není moc praktická, tak jsem si sem vzala kšiltovku, která mi přijde, že je úplně jako geniální, protože to vyřeší dva v jednom. Jednak, že jo, místo slunečních brýlí a za druhý, taková jako vtipná věc, jak je to tu hodně takový v přírodě a máme tu takový vysoký stromy a tak, tak už se mi stalo, že nade mnou proletěl pták. A asi víte, kam mířím. Naštěstí to nebylo na hlavu, jenom jako na ruku, ale i tak jsem si říkala, s kšiltovkou budu taková jistější. No, takže to takhle k místní fauně. No a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat, jak to tu vypadá, jak se chytly naše sazeničky z minula a stromek. I když vlastně nevím, já vždycky to tak mám, jako musím vám ukázat, jak prostě tady něco. Já nevím, jestli vás tohle zahradničení se mnou baví, snad jo. Když tak dejte vědět, jestli vás tahle zahradní telenovela baví nebo ne. Docela by mě to zajímalo. No ale teď prostě vám to jdu ukázat, ať chcete nebo ne. Takže nejzásadnější věc jabluňka. Tam mi přijde, že to schytala asi nejhůř, protože jsme sem přijeli a byla taková celá povadlá. Ona je tu na hodně slunném místě, takže už jsme sem naklopili asi 5 konví vody z potoka. Tak snad jí to trochu pomůže se refreshnout. No a mířím rovnou k záhonkům. No, k záhonkům je silné slovo. Ale dýně, ta vypadá úplně skvěle. Ta to zvládla na jedničku. To samý rajčátka. Ty si to taky celkem dávají. Avokádo zatím nevylezlo, tak uvidíme. No a co jsem vám chtěla ukázat, kvete nám rododendron. Já jsem ho totiž minule stříhala, zbavovala takových těch suchých větviček, tak jsem si nebyla jistá, jestli to přežije nebo ne, jako můj neodborný zásah. Ale vypadá to, že jo, a kvete. Jinak pivoňky, ty ještě čekají na to, až rozkvetou. No a z čeho mám velkou radost, tak je angrešt, který jako furt vypadá, že se drží.
ani nic zatím nechyt, musím to zaťukat o dřevo. Že vypadá, že ho bude hodně a je krásný. To samý teda černý rybíz, můj nejoblíbenější. Rebarbora obrovská. Tady červený rybíz, taky pohodička. No a ještě jsem si říkala, že vám ukážu tady růžičky, protože ty taky začínají kvést. To se mi hrozně líbí. No a tady už se rozjíždí grill, budeme si dělat burgery k obědu. Vzala jsem na rohlíku tyhle ty housky, ještě jsme je neměli, tak jsem na to docela zvědavá. Tady jsem nakrájela rajče, cuketu, kterou do toho dáme grillovanou, protože jsme si zapomněli vzít cibuli. Pak salát, tady klasika, hořčice, kečup, tenhle ten cheddar, a la cheddar sýr a pak u nás klasika Garden Gourmet burgery. To vypadá hodně dobře. Tady máme ještě na přidání. No a pomalu nás čeká další chod, program je nabitý. A to tenhle ten makovec, který jsem ještě včera pekla, to jsem vám ani neukazovala. Ale myslím, že bude vynikající. Když se osvědčí, tak vám nalinkuju recept pod video, ale byl to v podstatě první odkaz, který mi vyjel, když jsem zadala do Google vegan makovec. Je necelých 7 hodin, my jdeme za chvíli večeře, tamhle už Ondra zase chystá grill a já jsem si říkala, že vám ukážu jeden zahradní update, co jsme udělali. A to tady takovej mini záhonek, kam jsme vysázeli mrkev. Tak jsem zvědavá, jak to půjde, jestli třeba za týden, až sem pojedeme, tak jestli už bude vylezla. Upřímně nevím, jak dlouho jí to trvá, tak těším se, fakt jsem na to zvědavá, protože jako správní vegani potřebujeme mít vypěstovanou mrkev samozřejmě. No a jak jsem říkala, my teďka jdeme večeřet, takže nebude to úplně jako nic originální od minulého videa. Nic originálního. A to budou špízy. Ale pozor, je tady upgrade od minulé. Polepšili jsme se a vzali jsme si sebou grilovací koření a olej. Takže si myslím, že chuťově to bude vymazlenější než před týdnem. No, takže se nám opakuje syndrom minulého videa, kdy my jsme prostě přijeli v neděli večer ze zahrady a já jsem úplně zazděla celý nějaký natáčení a to, že bych se měla loučit a podobně, takže se vám rovnou přiznám, teďka je úterý večer a já teda chci ukončit tohleto video, ale ještě než to udělám, tak pro vás mám takovej mini úkol, respektive nápad na oživení těch mých videí. A to je, že bych mohla zařazovat vždycky do toho vlogu nějaký takový mini Q&A. Protože já vždycky, když jsem natáčela takový ty povídací videa, tak mi přišlo, že to pak je takový monotónní, hrozně dlouhý povídání a tak. A úplně se k tomuhle formátu zatím nechci vracet. Ale zároveň mě bavilo i chvíli jako souvisle něco na tu kameru povídat, tak jsem si říkala, že bych to takhle mohla spojit, protože už jsem to taky v nějakých vlozích viděla a líbilo se mi to, takže jsem si říkala, že byste mi mohli vždycky pod komentář, pod video do komentářů napsat nějaký otázky, co vás napadají, nebudu tomu dávat žádný téma, nic, jenom když by vás opravdu něco zajímalo, no a já bych, když by se mi ty otázky líbily a chtěla na ně odpovídat, tak bych vždycky v dalším videu tam mohla udělat takovou krátkou Q&A vsuvku. To je jenom takový nápad, uvidím, jak se to chytne, jestli vůbec vás něco bude zajímat, jestli něco do těch komentářů napíšete, ale tak mě to napadlo spontánně a říkala jsem si, že to zkusím nadhodit a uvidím. No, takže tak. A já už se teda jdu opravdu s váma rozloučit. Mějte se moc krásně a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!